každopádně je tu Štěpán. Jo, já jsem druhá věc, kterou máš v hlavě a možná ji budeš mít někde jinde. Podívejte se na moje luxusní snídaní, lidi, kterou mi připravil tady Mr. Král. Já jsem se strašně snažil, ať to vypadá jako aesthetically pleasing, ale jako the more I added, the worst it got. So this is the result. Tohle je hrozně hezké pozadí na video. Dívej. Oh, that is very cute. Yeah. Že? To byla fakt hezky do pozadí. Podle mě i v té postavě bys mohla točit. Ano, tady to vypadá taky hrozně cute. Prostě yeah. Já jsem úplně strašně vždycky chtěla mít byt, kde si můžeš sednout do jakéhokoliv koutku a bude to prostě hezké na videu, protože obviously jsem youtuberka, that's chápeš? Light. Ano, přesně. And this just is working for me. What the fuck say? Lidičky a zlatíčka na Voltu teďka prosím pěkně mají nějaké jakože novinky, jo. A která mě teda velice zaujala jako jarní novinka. Je tady iced strawberry matcha latte. Does it remind you of something? I don't know, this is just very funny. Já jsem to viděla v 6 ráno, když jsem se zbudila, já jsem si říkala, že se objednám něco na snídaní, bo jsem myslela, že stanu už v 6. A viděla jsem tohle. And let me tell you, I couldn't fall asleep after that, protože co je tohleto jako reálně? You know what it's giving? No. It's giving the James Charles Pinkity Drinkity situation. Jak on prostě byl úplně ten pioneer of the Pinkity Drinkity, ne? A musel si to jako nechat namíchat podle toho jeho receptu, co on no. Prostě všude prohlášoval. A oni potom to začali prodávat jako na tom jejich trvalém menu. Jo. A potom to začali každopádně prodávat i jako bottled up. Prostě v obchodě. To si děláš prdel. A vůbec nikdo ho o tom jako nekontaktoval nebo nic prostě neřekl, i když on je vlastně, you know, the person behind ano. The popularity of that drink. Ano. That's giving that little Starbucks očividně jsou mrtky úplně v každé zemi, vole. Lidi, někteří z vás třeba asi vůbec neví, o co jako jde, jo. Ale někteří ví moc dobře, protože 2 roky zpátky touto dobou this bitch was getting cancelled za to, že jsem si vymyslela, že mám prostě svůj drink ve Starbucksu. A reálně ze mě dělali lidi úplně jakože šílenou prostě já jsem byla full on trying to be cancelled za drink ze Starbucksu, že jsem si ho vymyslela, protože lidičky, kdo to nezná se tu kauzu, já jsem se k tomu vyjadřovala v podcastu bez názvu, tak si to můžete teď pustit, každopádně ten fakt, že oni to prostě já nevím, jakože I can't blame them, protože je to skvělý drink a ano, budete mít strašně moc objednávek, protože je to skvělý drink a 2 years ago everybody was buying this shit, takže obviously, že se to budou kupovat znovu, akorát I just find it funny, že prostě 2 roky zpátky se jim ten nápad jakoby líbil a bylo to hrozně great a naslibovali mi, jak tak jako to spustíme, tu spolupráci a uvidíme, jak se bude dařit a třeba se domluvíme nějaké placené nebo něčem a velice mi naslibovali, jak něco z toho hrozně bude, pak ve finále se mě udělali. Nikde se k tomu vlastně pořádně nevyjadřili a já jsem jenom vybrala co si vymyslel, že má spolupráci se Starbucksem. Každopádně objednáme si to, uděláme taste test, protože jako co vám tady jako budu říkat, že nikdy nebudu pít Starbucks, bo mě pojebali, prostě to, že nějací vole 2 ve vedení jsou neznamená, že celá ta firma jsou kapeš. Ale they actually be dívejte na miláčka. Dobré ráno, miláčku. Dobré ráno. Lidi, já úplně miluji, že mám prostě takhle v té posteli. Tady tuhle tu část, protože jsem přesně věděla, že tam budou kočky chodit. And they do. A Uršulka tady se mnou každou noc takhle spínka. You look very cute now. Jak jako platba se nezdařila, za co? Za to prádlo. Oh no. Já tady mám, vole, 4 hromady prádla, které odkládám prostě, vole, už třeba měsíc a reálně už nemám co nosit, protože jsem furt nedala dát prádlo vyprat. Tak jsem si včera objednala čištění prádla a prostě ta platba se z nějakého důvodu nezdařila. I guess I'm a broke bitch. A prostě já jsem měla za to, že prostě třeba za 3 minuty dojedou. Fakt, vole, bomba. Další den se budu špinavec. I'll eat you up. A Ošilko, jak se hodně tady toho cítíš? Spokojně, protože miluje maminku. Guys. Otevři dveře. Hledajte, kdo to bude. Hello. Je to Vláďa Šrám. Dobrý den, jsi ve vlogu. Oh. Čus. Ahoj. Ahoj. Not the t-shirt.
I love my sugar mommy. Lidi, fun little thing, já jsem zapomněla ten Starbucks a my už jsme vyjeli z baráku a zavolal nám kurýr, že my jsme u vás, takže jsme se proto museli vrátit. Takže až zastavíme, tak vám uděláme prémiový taste test. Takže lidička, zlatíčka, my právě jedeme do IKEA, protože Miss Girl pronajela kancelář a kancelář meaning a whole ass house pro moji novou firmu The Cordary. Takže já a mý kolegové teďka jedeme do IKEA. To je tak nechutné ten černák. Já jsem pomyslela, že tady budou nějaké vole hezké aesthetic záběry, jak se tomu říká, landscapeu. A je to úplně hnusné. No každopádně, jedeme koupit nějaké regály, nějaké prostě, já nevím, košičky, prostě všechny ty možné věci, co by měly být jakoby ve vybavení kanceláře po té jakoby praktické části, co se týče nějakého nábytku a dekorací, tak to určitě jako ne v IKEA, jo, jakože it's gonna be a design office. Každopádně teďka jedeme koupit ty důležité věci, takže A tady tohoto jsou prostě ty luxusy, které tady máme. Lidi, tahle ta IKEA má asi 3 kilometry. Já už jsem tady jednou byla. Ale ona byla nějaká menší, prostě I don't remember it being this big. Reálně, mít takový byt, tak se asi zgrcám. Jakože tohle je, ale tohle je ten dream, je, který tak jsem měla v roce 2018. Ale kámo, to je tak strašně sterilní. Ano. Prostě a takhle jsme všichni chtěli, ano. Hotel room, just how that Ash likes it. Ten je pohodlný, je nice, tak skvělý. I like it. Things on the terrace, oui, and it's a beautiful day, city, oui, s'il vous plaît. Beautiful day in the terrace, oui. Vidíte ve svatebním salonu Sugar Bridal. A co je všechno, co bych tomu asi řekla? Já nevím, prostě já neprodávám svatební salony. Jsem se jenom upřel. Oh shit. Ale tohle ten je fakt mega. Představ si, že jsi jako baby, can we go try on some wedding dress? And he takes you to IKEA. Proč mám špinavé tričko a nikdo mi to neřekl? Já jsem si myslel, že to víš. Ona je špinavé celou dobu, tady tohle ta špina už tady je dlouho. O tohle vím. Aha. Lidi, tady tohleto prostě. Já chci taky. Jakože ono je to strašně nepraktické. Proč? Protože se někdo bude prášit jako prášit se na to bude, no. V kobercovém vole. A tak když to vysaješ občas. Ale tohle měla Alex Russo v kouzelníkách z Waverly a já jsem to vždycky hrozně chtěla, jsem byla malá a prostě teď jsem to viděla a dívej. To je tam normálně jenom pinla, prostě ta jejich kožešina. Hostěno. To je jednoduché. Mm-hmm. Uděláme v kanclu takovou stěnu, prosím. Můžeme udělat v kanclu takovou stěnu. Ano. Co si tam myslíš? Kačko, holko. Halo. Ano, za mě super, ne? The convenience of IKEA is unreal, protože já mám celé trošku chlupaté jak prase. Protože jsem v něm prostě spala. A bylo chlupaté, protože prostě spím s čistýma kočkama, chápeš? A tak jsem si přesto hodila prostě Balenciaga tričko, aby nešlo vidět, že to mám špinavé. A pak se vidím v zrcadle a tam je takový černý flek přes celé to tričko and nobody was bothered to tell me. Takže jsem si to vyslekla a chodím tady a hledám váleček a konečně jsme ho našli. Reálně jsem to ale začala hledat třeba až před 5 minutama, takže se mi líbí, že prostě... What are the chances, že to tady mají přesně z toho důvodu, aby ses mohl uprostřed IKEA vyválečkovat? Asi ne. Mají tady spíš asi, abys jako to viděl a grabnul. Ale já si to koupím díky tomu. Merci beaucoup. Oui, oui. Ještě pomoct vždycky. The cleanliness is very good. Julia. Já jsem ti rozměla, the cleanliness is very sorry for good laugh. No, he is wrong. The cleanliness is necessary. The cleanliness? Yes. The cleanliness is necessary for good life. Tohle to je prostě moje go-to židle. Já tady tuhletu židlu mám už třeba po šesté od roku 2018. Vždycky to byla moje dream židle prostě.
už z té doby, kdy jsem jakoby milovala, nebo už z té doby, kdy jsem chtěla ten velice minimalistický IKEA byt. Každopádně od té doby z toho židle kupuju furt znovu a vždycky mě všichni zmrdají, ať si prostě koupím normální kvalitní židly. Ale já nechci normální kvalitní židly, já chci tady tuhle tu židli. Takže si teďka koupím do kanclu. Dědičky, ještě jsme nakoupili hot dogy a věci do domácnosti. Jak můžete vidět, máme tady spoustu věcí, je to třeba bramborovou kaši a flatbread. Tohle není kára, to je kancelář, baby. Tady prostě jsou i kytičky. Představ si, že bych prostě jezdila s kytkama v autě. Já jsem tady tu kytičku dala, aby tomu miminku nebylo. No každopádně lidi, ten Starbucks jsme zase tady zapomněli, takže... Takže jako... To už bude takhle asi... I think that this is gonna be good, actually. Vrátili jsme se do auta po několika hodinách a je tady ten Starbucks. Tak, a já mám ze Starbucksem zásadní problém. Řeknu to teďka tady sám skujáren. Můžeme někdo vysvětlit, proč se rozhodli, že prostě nebudou dávat brčka k žádným objednávkám? Jo, reálně, reálně. Tam je led v tom drinku, takže všechen ten led se nahavalí tady do toho a nejde z toho pít. Why? A hlavně... Já si papírové brčko. To ani nemůžeš promíchat reálně. Jo, je to hrozné. Já vždycky jsem jim vole psala na Starbucks, když jsem si objednávala, že prosím brčko, ale přijde mi to úplně bizární, že si, o to, že si musíš vyprosit brčko. Jako to je hrozné, no. Nebo třeba víš co, já jsem si jednou kupovala karamel ice macchiato a říkám, a můžu prosím brčko? A ona, to můžete pít z toho a já, ale ten karamel z toho nevylížu, ty chápeš? Potřebuješ to brčko, aby si na to nabral ten karamel, co ještě na těch stranách, vole. Ale kámo, hlavně všichni už jsme se adaptovali na ty hrozné, hrozné papírové brčka. Konečně se na to zvyknem, ty vole, všichni. A oni je prostě přestanou dávat. Dále, tady máme. Pak je tady ten donut. A ten actually vypadá, že je jako cute prostě. Takový very Homer Simpson donut, až na to, že tam má tu bílou. On je prý malinový. Já moc nemám ráda donuty a moc ráda nemám takovéhle polevové věci. Hmm. A moc se mi to ani nechce chutnat. Ale zkus. Chutná to uměle. Chceš? Mhm. To už jen jak na to šáhnu, to bude tvrdý. Chutná to mega jako fake raspberry, nebo... Je to malina nebo? Malina. Hmm. Ale chutná to jak... Borůvka. Chudná to jako borůvka na marmara. Chudná to jak jako je... Tady lidi je cheese twist, který už jednou byl v nabídce a pak ho sama oddělali, ale zase ho vrátili. And it's delicious. To je prostě takový jakoby krosantové těstíčko a má to v sobě sýr. To by byla mega dobrý. Lepší, když je to teplé, když je to studené, ale i tak tím nepohrneš. Prostě pečivo, chápeš? Cheese twist. To je dobrý cheese twist. To je cítná. Jako kdyby to bylo teplé, kdyby to bylo ještě lepší. To si nechám tady vzadu, děkuji. Jo, nechci. Ale to je fakt dobrý. Je to zašli... dobré, no. Oni teďka přes zimu měli sírové croissanty a teď zase vrátili ty cheese twisty. Jam. Aspoň tam je konečně ze sírového ten nabídce. Hážeš tam bordel, nebo co tam hážeš? Teď zatím ne. Tak s tama vyndej ty dobré věci a nahážeme tam bordel, protože lidi, the amount of bordel I have in ale... this car. Tak dáme. Raz. Dva. Ta už je otevřená. Tři. Jajajaj. Jo, dá otevřená. Voda zakrasí. Co tam bylo? Ani nevím, co bylo. Fuj. Tady to je. Icon z matcha, ale s jahodovou pěnou. Jo. Ten můj recept měl malinovou pěnu. A tak dáš si? Nabídneš si poprvní? Já si myslím, že to bude dobré. Akorát mě se že to nemůžeš prostě pořádně jako promíchat, protože to je dobré, když to promícháš. Ne? To je podle mě to mlíko, jakože nejsi zvyklá pít žádné mlíko. Když si pamatuju, jak chutnala Icon z matcha, tak můj Icon z matcha měl dvě pumpičky white mocha syrupu a ta cold foam byla z raspberry syrupu a tady tohle to tam nemá ten white mocha syrup, že to je jenom matcha, takže to nechutná tak jak, jako chutná tak matcha, nechutná tak Icon z matcha, chápeš, což jako po nich nechcu,
ale bylo by to super, když už tam dáte vole maču. Já jim budu se si do té poznámky psát. Připravit jako icon z mača. Je to takové bez chuti, takové úplně plain úplně, prostě. Hej, kámo, když to porovnáš s icon z mača, tak icon z mača bylo úplně delicious okay, prostě. Maybe it's also the fact, že už to tady stojí a ten led se v tom rozpustil hodně. Ale jako, if to jahody? Jo. To chutná úplně od... I don't like it at all. Já milu maču. Ale maču. To je podle mě tím rozteklem ledem. Já, no. Protože to nechutná jako nic. Tak doma do toho strčíme brčko a promícháme to. Protože jako reálně nahoře je jenom voda, takže to, co nám teče do brčky, je voda prostě. A potom tady ještě máme teda... Toasted vanilla shaken espresso. Takže se zvědavá, jaké bude. Tady je brčko, dívej! Dívej. Je celočko od kávy, ale... Nobody cares. Ještě, že máme ten Stanley do prdele. True. Stanley saving lives. Ne, pravda. Uka? Říkala to ještě chudná jako káva z toho brčka. It's just not good. Teďka to bude chutnat jako mača. Kaž. When they said toasted, they really meant toasted. To chutná prostě připáleně. I love it though, to je úplně jako můj typ kávy. Jo, protože ty máš rád jakoby dark roast. Já miluju dark roast, no. Ale this is so nice. To je actually really nice kávy. Já si kupuju medium roast, blonde roast. Já mám rád, když káva má jako takovou tu silnou kávovou chuť. Děcka, takže můj úkol na dnešek je spacifikovat nějak různé lampičky a tak dále a nějaké další dekorace, které nemají ještě určené své místo. Tenhle byt prostě není hotový a nějaké věci půjdu do kanclu a některé do pracovny, některé do ložnice, prostě je v tom ještě trošku chaos. Ale my ten chaos vyřešíme, každopádně tohle jsem si koupila včera. Tohle to je prosím pěkně prostě jakoby držák na oblečení. A jsou to prostě houbičky, to úplně miluju. Každopádně tady máme takhle zase prostě skladiště. Tady je prádlo na vyprání, tady je rajský plyn. Don't ask questions. Já se těším, až vám prostě tenhle ten pokoj, nebo jako ne tenhle pokoj, ale tenhle ten byt celý ukážu hotový a nebudu jako na tohle se nedívejte, na tohle se nedívejte, prostě až to bude hotové. I'm so excited. A tady je můj miláček, ahoj! Ahoj! Ahoj. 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 Tak teď lidi sledujte, jak parkuje Queen. Úplně na pána. Ukaž, vejdu se tam. Co je za problém jako? Tak já zaparkuju na druhé straně. Tady se mi to úplně nepovedlo. Tak ještě jednou, ale teďka na druhou stranu. Lidi, jestli neumíte parkovat, it's okay. Prostě víte, co úplně nesnáším? Prostě lidi, co mají, vole, já nevím, pocit, že prostě, vole, musí gatekeepovat úplně všechno. Že prostě mě je úplně jasné, že dám do vlogu, že neumím zaparkovat a někdo bude jakože, tak hlavně, že máš GLCčko, nový Mercedes a neumíš ani zaparkovat, hlavně, že tam máš 50 asistentů a 50 kamer a neumíš ani zaparkovat. OK, and what about it? Kup si to auto ty a ukaž mi, jak se zaparkuje a zavři hubu. Ježišmarja, musíte se na mě dívat, pane bože. Běž a nečum. Co je? Proč na mě všichni čumí? Proč na mě všichni čumí do prdele? Prostě fakt... Jako p***o, já úplně nesnáším, vole. Když vidím někoho, jak stragluje s parkováním, tak taky se koukám, že ukáž, vytočí to. Ale ne, že budeš čumět, tak ještě se za mnou otáčet, vole. A zaparkujete ta ženská za volantem? Tak jsem ženská za volantem, tak neumím parkovat, táhni do p***. Zavři zobák, prostě mě to úplně co ty si myslíš, prostě drž hubu. A jenom tady parkuju a tam na něčo vychlap, tam na něčo vychlap. Aha, ženská se volám, ten neumí parkovat. Pojď ho zaparkovat za mě. Anyway, ještě to vyrovnám. Dobré, jsme zaparkovaní. Mrdám na to.
Takže my právě tetujeme Uršulku s Uršulkou a teďka jdeme stínovat ty, jak se to jmenuje? Křída. Ano, správně. Já jsem měla mít dneska večer, ještě prosím pěkně rande. Nebo rande, jako moje rande probíhají tak, že dojdeme ke mně domů a zahulíme si brko, jakože what can I tell you, prostě jako that's how I do my rande. Každopádně jsem relativně unavená z dneška, protože zaprvé jsme tahli hromadu věcí a chodili furt někde a přimontovávali p***y. A taky jsem byla na té kérce a jsem docela unavená, protože přece jenom ti někdo jako zasahuje jehlou do kůže, chápeš? Takže jsem týpečka teďka zrušila. As I should, putting myself first. Protože že bych si jako ještě měla dělat vlasy a nějak se jako strojit a malovat a uklízet tady, aby tady mohl dojít týpek vyvalit si nohy nahoru a za ulici. To v žádném případě. Takže já se jdu prosím pěkně dívat na Love is Blind. The girls are fighting! Zatím neútočí Arielka. Oni ze začátku si Ariel Uršulky nevšímala. Pak po chvilce na ní začala jako syčet a vrčet. Ale tady ta malá svinůka, co se nenechá. Na ní začala vrčet. Co to tady je jako zase raz koček? Tady všude teďka přiběhly kočky jako. No, takže malinká se nenechá, ta na ní vrčí vždycky zpátky. Takže od té doby se Ariel vždycky chodí jako jenom takhle jako dívat. Takže jako vždycky čumí a pak odejde do prdele. Víte, jak jsem říkala, že jsem jakože strašně unavená a že prostě jsme dneska tahali strašně moc věcí a proto ruším dnešní rande? Tak já těch věcí jdu tahat ještě víc, protože kluci z psychovídu právě dali na stories, že jako úplně nemají ještě dokončený kancel a já jsem samozřejmě strašně ochotná queenka, takže jim teďka jdu pomoct. Takže se jdeme podívat společně na to, jak jim to jde, protože zítra otevírají novou pobočku. So it's gonna be very fun and fresh. Lidi, já teda jedu a tady má prostě Volt Market takovouhle reklamu and I just love it, že oni si prostě koupili takhle velký prostor a prostě tam namrdali jenom milion emek. Králové. Jakože fakt jsem nečekala, že se budu procházet po Florenci sama v noci, jo. Kluci mi moc dobře říkali, že tady není kde zaparkovat, ale já jsem samozřejmě musela jet svým vozem, ještě abych nejela, když ho vlastním. Slyšeli jste správně? Mercedes-Benz GLC 2023. Vlastník. Hell yeah. Aha. Lidi, tady má prý někdo zítra otevírat. Já jako... Ty vole, lidi, nevím jako, jestli to tady zítra bude otevřené. Máš máte s někde po ruce knižinku? No. Dívejte se, co právě tady kluci přinesli, lidičky. Picošku. No, takže my jsme právě odvozili všechen bordel, už je tady jakože vyklizené. Chcete k tomu něco říct? Ale rozhodně si ti povedli ty lety šupíky. Jo, to je vlastně právě. Děkuji moc. Že bělostně bílá. To jsem mimochodem malovala já některé a taky jsem je lakovala zvenku. Já si myslím, že jakoby dobrý, teď už můžu prodávat ten nábytek. A jede se dom. Už jsem skoro doma, dám si vanu teplou, nedám. Zapomněla jsem, že mám novou, kérku na stehně, takže nemůžu se jít koupat. Už jsem skoro doma a svítí zelená. Je už jsem skoro doma na place, yeah. Na plavka je fakt cool, místo v létě chillovací. Já a friends pijeme cider na plavce z hulení. Money moves, teď jsem nevymyslela rychle nějaký dobrý rým, ale to nevadí, stejně jsem královna freestylu. Umím freestylovat, líp než tvoje babička, možná i líp než tvůj dědeček. A rozhodně líp než tvoje teta. Umím freestylovat a ty ne, děvko. Tam bylo místo, já jsem ho přejela. A to nevadí, já si najdu nové místo. Doufám, že bude nějaké místo.
tam, kde sexy chlap v kabátě. Ale já nehledám chlapa. Já jsem ve svojí single girl era. Žádní chlapi nejsou pro mě vůbec ne. Já jsem in my celibate era. Getting no dick. No time, no. Reálně dohrál poslední tón a já jsem přímo před barákem. A máme místečko. Jo, už jsme doma, už jsme doma, už jsme doma, lidi. Dívejte, ještě trošku. A jsme tam. Parking. A jsme doma. No lidi, tak to vypadá unavená žena. Velice náročný den, jsou 2 hodiny ráno a já vstávám v 8. Protože od rana máme natáčení, večer je otevíračka té prodejny a mám prostě práce jako na kostele. Takže já se jdu osprchovat a spát. No chce maminku. Nechce. Tak to chce. Co pak chceš, Miláčku? Péru v prdeli. Ještě nějak ty a tady až. Hod, prostě víme, co chceme. Tvoje housle, kafe za tvůj. Já se cítím jako kdyby byl z dětmapinky. Na mém účtě je úspěch, na tváři je úsměv, na sobě jenom Louis. Kostky míchaných vajec jsou moje oblíbené, mňam. A ta slanina, která vůbec není dopečena. Brdá ti respekt, zákony, no! Kamarády jsou chuťový kostky, never touch the ground.